Ahoj lidi, moje jméno je Honza, vítejte u nového videa z hry Space Agency. Takže tuto hru možná někdo znáte, je to velmi podobné hře Kerba Space Program. A vlastně tahle hra je o tom, že máte prostě stavět raketu. Jdeme na to. Takže jsou tady různé věci. Tutoriál. Ano, tady jsou různé tutoriály, potom jsou tu. No, quick play. To je vlastně o tom, že... Že vlastně jsou tady přetvořené rakety a vy prostě jenom za ně hrajete. Potom jsou tu sandboxy. To se můžete vytvořit loď, jakou chcete. Bez omezení peněz, ale omezení součástek. A kariéra, to prostě máte mise a máte tam omezený počet peněz, který na to můžete použít. Takže, tady je objektiv. Pochopíte mimochodem tuhle hru za chvíli. Pokud nevíte vůbec, o čem mluvím. No a takže úkol. Dostat satelit na orbitu. Musíme ten satelit otočit k planetě. Musíme ho oddělit od části naší rakety. No a máme omezený časový limit. A ještě budget, to je rozpočet. Takže jdeme na to. Jdeme stavět, no a já postavím. Takže použijeme Mercury, první část, potom ještě konektor, no a k tomu tam sem dáme Delta druhou část, mimochodem Delta 2 druhá část nepoužijeme, jelikož má hodně málo paliva, na rozdíl od Delta. A sice má jako ty přídavné motory, ale to teď nevyužijeme. Takže potřebujeme ještě další konektor. Mimochodem, tyhle dva jsou motory, tohle jsou konektory, to jsou na to, že se ta část může odpojit. No a tady máme potom ten modul, se kterým můžete manipulovat jen ve vesmíru, a nebo při vzletu, ale nemůžete manipulovat s těma pomocnýma tryskama. Už dejme tomu, že tu raketu máme, ale ještě chybí špička a satelit. Satelit sem dáme, špičku taky. Mimochodem sem nedám tu základní, jelikož stice je levnější, ale vlastně, no, se tam nevejde ten satelit, takže vystřelíme to. 20 sekund ke startu. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, když začnu startovat. No, takže jsem tím poušetřil nejvíc palivo. Protože palivo je jako, no, proč se asi budou muset ty části odpojovat? Když dojde palivo, tak se bude muset odpojit. Ta část bude muset být nahrazena jinou částí, takže to má ty konektory. Vidím, to znamenalo, že dochází palivo a že se vlastně změnila, teda, že vlastně se máme naklonit do trasy. Když to musíme odpojit, ale pozor, nakláníme se, to není dobré znamení. Pokud se nakloníme moc, tak spadneme. Mimochodem, teď jsme hodně lehký, takže ta citlivost toho otáčení je silnější. No a letíme. Mimochodem jsem dneska natáčil asi před chvilkou, ale vůbec se to nepovedlo. U většiny videí, že ta hudba je hrozně hlasitě. Ano, ale já to prostě nechci vymazávat, protože ono to dá docela práci to dát, teda to udělat, no a... Prostě pochopte. Takže
Mimochodem, to video bylo z jiný hry. Takže letíme. Nastavíte motory, aby jsme nabrali rychlost. Mimochodem, když je to tady, na tom červeném, tak se dostanete z oběžné dráhy. Tak máte rychlost, že se dostanete z oběžné dráhy a máte tam měření rychlosti. Já si tohle otevřu. Odpojím si tenhle motor. Konektor. A teď můžeme používat pomocný motory. Já budu zpomalovat, protože ono se taky může jako stát. Že my do té stanice můžeme nabourat. Teď budu hodně zpomalovat. A došly nám přídavné trysky. Jak to? Teď mi to minule fungovalo. Ne, já jsem blbec. To je jiná mise. Já jsem si to spletl s jinou misí. No já jsem taky idiot. Já jsem prostě před tím jako dělal jednu misi, která je, že musíte doletět ke stanici a napojit se na ní. No a jo, já jsem takhle na to zvyklej. A takhle to dopadlo. Já prostě sklerotik. Zapomenu. Každopádně se nám to naštěstí uložilo. A vystřelíme raketu. A tak to bylo tak trochu trapas. 12, no, každopádně 11, 10, letíme. 8, 7, 6, 5, engine start. 3, 2, 1, lift off. Ano. Odletěli jsme od naší tower cleared. Věže. Mimochodem, víte, co se stane, když to nezapnete motor? Tohle. A to ukazovat radši nebudu. Co? Vehicle falling. Jej. Tohle akorát, že se neotočíte. Akorát, že budete padat prostě normálně. Tohle se nepovedlo. Restartujem to. A postavím a jedeme. Mimochodem, pokud to nerestartujete, tak vlastně se vám ten rozpočet odečte. A budete muset tu raketu pozvat. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, startovat. Engine start, lift off. No a letíme. Tower cleared. Já jsem se nějak odbočil. Takže, no to mě vlastně celé hrám. Takže letíme, tohle je taková více nudnější čas. Ježišimaria, ale já jsem nějaká volšová ruka. Vždycky, když to prostě hraju off screenu, tak jako mi to jde. A teď, když to hraju na kameru, no tak... To nejde, mimochodem jsem si to musel odpojit. Aha, šmaria. Taky úplně ta citlivost. Takže... Teď počkáme, než to vyletíme. A už se tam blížíme. A špička už se dostala k síle jako špička. No. Prostě jak tam byl takovej sloupec, ve kterém bylo to, byla vlastně ta naše raketa. Takže se otočíme. Točíme se takhle jinak. A teď se natočíme takhle. No a odpojíme to. Říkám, odpojíme to. Payload released. A mise kompletní. Máme to samozřejmě na bronz. No a teď
máme druhou misi. Co máme udělat? Máme... Máme zásoby kyslíku a vody. Máme dostat na stanici. Takže samozřejmě budget je zase 8 milionů dolarů a maximální čas je 6 minut. Samozřejmě ono to ve skutečnosti trvá díl, ale ve hře to trvá. Ale jakože tady je herní čas. No, teda reálního času. Ne herního času, pardon. No takže, novou raketu a já postavím. Postavíme. My tyhle jsou ty malý, jelikož u velkých. Velký tam máme jenom ty konektory a ty jsou nepoužitelný, jak my máme ty malý. Sem dáme Titána dvojku. Zdáme konektor. Pak si sem dáme novou věc, co se nám odemkla. A zásobový modul. Pak sem dáme tuhle tu špičku, no a vystřelíme to. Takže za chvilku budeme startovat a 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ježišmane. Ne! Já jsem udělal moc pozdě, To mám z toho, že jsem zapozobanej. Že to musíme restartovat. Protože se to neuložilo. Ano. Startovat. No proto. Jsem asi kliknul na ten křížek. Já jsem zvyklý, že ono je to vždycky na druhé straně, takže tím to je. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Co to je? Proč jsme aktivovali jeden motor? Co? V NASA by mě za to zabili. Tím myslím obrazně. Jsem restartovat. T-minus 20 seconds. Nemůžu nikdy pracovat u NASA. Víš, v několika minutách pokusů buď došlo palivo, nebo nebo jak si jsem do té stanice, do které to mám dát, naboural. Takže to všechno explodovalo. Ano. Tak, takže letíme. Teď už se tam to za chvilku natočím. No. Takže natočíme to a letíme. Dochází palivo. Odpojit. Ne, to je hrozná citlivost tohle. Šmarjo. Ne, to je hrozně citlivý. Tak, my se natočíme. No a tak se to zvětšíme, no. A a nastartujeme se. Píšme rychlost. No a to červený je vlastně to. To červený je prostě. Nebych to řekl.
kudy letíme a prostě směr letu. No a to zelený je, kudy jsme my otočený. Můžu zpomalovat. To dám sem, protože já už vím, kam se mám připojit. Brzdí! Thruster propellant low. A to si ze mě děláte srandu. Palivo. Ne, já to podělal. Já jsem zastavil moc brzo. No tak. Takhle točit. Approaching engine cutoff. Fairing set. Engine cutoff. A destrukt. Thruster propellant low. Můžete, vy můžete za to hrát. Approaching engine cutoff. Ano. Tady máme různé funkce. Teď vymažeme oxid uhličitý. Vypneme elektřinu. Zapneme elektřinu. Tady máte věci, co můžete dělat. Takže já to budu muset zase restartovat. To střihnu, protože mě to bude trvat hrozně dlouho. Takže snad se to teď povede. Jak si odbočuju z trasy? Překračujeme bezpečnou rychlost, no a tohle zase rozhodně nepovede. I když... Zkusím to. Approaching engine cutoff. To nedám. Engine cutoff. Fairing set. To nedám. Fajn, zkoušel jsem to tolikrát, že už na to vážně nervy nemám. To byl takový kratší let's play, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, napsat komentář, sdílet, anebo pokud jste to nový, dát odběr na mém kanále. Já se s vámi tímto loučím a čau.